Datorit de novo? Alô, muito sério? Vem de novo! Co ty máš na sebe kamarádu, že? Aso. Hej, to nedělej to moc, ty vole. Tak to si prdeli, ten kamarád. No ne, to nedělej. Dáš ty, nedělej to. Jedna! Dva! Já hovorím, hovorím, že to je ono, to je ono. Ještě ne. Dva už! Už! Deset! Už je? Tady, co? Deset, devět, osm, pět, už je dvanáct. Dvanáct. Žádný můž. Žádný můž. Žádný můž. Není, ještě raz. Teď. Dva, jedna, dva. Tak já zítra přijdu tam. Však už tady nějaký špatný. Ne, není. Ještě minuta ukazovala. Jo, už to pomalu to vytíkává. Já už to budu vidět. Jedna. Já už to vytíkává. Pět, šest, sedm, osm. Já jsem to už protočil. No tak to chci zpátky. No ale jde to vzali. Jde to se mnou. No aspoň. Šťastný nožel. Jde to, hej. Jde to. Aby si byl uznáný. Jde to. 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 Ingrid. Ingrid. To jsme toho museli zvládnout opravdu hodně. A nezvládli bychom to bez skvělých zdravotníků, dobrovolníků, učitelů, držitelů, prodavačů, prodavačů a mnoho. Na zdraví! Všem samozřejmě patří naše velké podpory. I my v České televizi jsme dělali maximum pro to, abychom vám tento rok alespoň trochu usnadnili. Takže jsme vám přinášeli celé informace, učili se začít zdraví, spustili ČT3, televizi včetně věta, nebo podporovali kulturu, sport, mentální turistiku. Ty to trošku dávej! Dobrý! Tak u nás je
Brej, Jovi, pojďme tady. Pojďme, pozor, pozor! Čovej, rok, chcem uličit. Čovej, fajně. Okay, tam, hej, Justin. Javne, ten chuj. Záznamu, kamaráde. No aby pojď. Cípla. Pojď do svého domu, kdy jsi bydlela, kdy jsi. Co bude?